Takže čau čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a vítám vás u nové série. Pokud se ale ptáte, proč u nové série, je to z toho důvodu, že je to hra, která jste u mě neviděli, ale ji mám osobně dost rád, už pár let jí hraju a je tím League of Legends, nebo LOLko. Jop, super. Takže pro dotaře smůla. Ne, každopádně, všichni víme, že Dota je pro malý děcka. No, nicméně tohle to bude série, ve které bude takový koncept, který jsem pochytil od jednoho českého youtubera, a nebo Vedryho ještě dřív, když natáčel, teď zase pokračoval a taky ze zahraničí hodně lidí to dělá, a to je v LOLku Champion Marathon, a nebo že si zahrajeme všechny čempy, vždycky jeden na jedno video, a já myslím, že tomu by hodně super. V prvním videu budeme hrát Atroxe, já jsem se takhle zhodil ognu do customky, abych si udělal začátek, protože to budu hrát pak dvouma dalšíma kamerána, příště ještě budu hrát třeba se třema, možná čtyřma. Uvidíme, možná sedím, podle toho, jak budu mít čas, někdy třeba sám, což spíš ne, aby to bylo zajímavější, tak se budu snažit co nejvíc lidí, aby jsme byli třeba aspoň tři minimálně. Každopádně, prostě, jelikož jsem retard, tak mi nestačí dvě série, třeba Minecraft a já nevím, Witcher, tak prostě budu mít Minecraft, Witcher, ale AFK Warning, nice. V customce, když jste, jsem jediný AFK Warning, really, nicméně, bude Witcher, Hearthstone, Minecraft, a LOLko, k tomu ještě vlogy. Takže víceméně budou hodně pestrý videa, protože bude na co koukat na různé hry a každý si podle mě najde něco. Takže to by to mohlo být super a my se jdeme přesunout do hry právě teď. A beru na Korkio na mid, buď to Ignite nebo teleport, protože s tím teleportem, když máš ty package, tak se prostě jenom někam portneš. Z toho proti komu hraju, ještě když jsem hrál Korkio na mid. Tak, co Atrox dělá? I ty vole. Max E. Tomu zvedli range. Jo, tomu zvedli range, ty vole. I to je nice. Takhle dlouhý to nebylo. Tak vím, to Atrox, když vyšel, tak jsem ho celkem dlouho hrál. Moje na postava, která mě začala. Dost zvedli range. Mám to dle supporta? Jo, to ani fakt to zvedli, to je dobrý. Jo, já mě se hraje blbě. První hra. Jen spawn. Na Nasus nemá flash, má ghost, tak srávaj bach. Protože mu neutečeš. Mu neutek ani kdyby to neměl, takže mu to je k ničemu. Co já mu budu utíkat, on bude utíkat, já ho rozsekám. Posem, abych prohrával. Prostě ten frozen hard grip. No tak když frozen hard, tak pojedu full crit a prostě než ataknu, tak to bude půl hodina a pak ataknu a smažu tři jednou ranou. Okej, to zní jako plán. Ne, vážně v to pojedu, botrk. Okay. Botrk nebo hydru. Hej, já pojedu full heal item, ne. Mohl bych jít hydru. Zase tyjo, každý item dává jinak AD než dával. Boom, boom. Já už nevím, co se na Atroxe maxuje. Ečko. Na pouk. Jo. Já vím, že hodně lidí maxuje Včko, no. Že je to dobrý, no. Jako asi to druhý bůh maxuje. Já jsem vždycky hrál Atroxe předtím bez Včka, no. Jenže to jsem taky... To ještě neumím moc. Jo, ten pouk funguje. Ale tam byla Bard, to mi nepřijde jako kombo. Bude ho po mně házet. Pak uteče. Proto ten Atrox není vůbec špatný. Mě zajímá, proč se nehraje. Nech vidět, úplně lidi zapomněl. Já on se nikdy nehrál moc, no. A on jako fakt není špatný. Já třeba Aurelian se potkal se někde Aurelian na sala. Solty. Jo, ale už se taky nehraje. Prostě lidi nebaví.
Běhat. Ano. Je dobrý hrát normálky, že mají AFK junglera. Mám hrát normálky pro key fragmenty. Hej, ono, ale kámo, já dostanu strašně těch čestek a key fragmentů během toho. Co zahrajou všechny čempy. Pokusuj barda. Na Kalistu to zateče. Jenom co je blbý, jak já za útrak jsem použil to Včko, tak abych pořádně z toho využíval na atakování třeba. Cože? WTF? Fuck. LOL? Proč to nezabilo? To zase nezabilo mi kill takhle. Tyjo, zase Rito, tyjo. To je prostě. Airport Rito assisting enemy team. No jo, no. Ej, ten stoj je prostě špatný. Ježiš, to bylo moc greedy. Víš, on teoreticky bych mu musel Včko na poukování, protože já nemůžu skočit dát mu za atak, slouvnout ho a pak jít pryč. Maxuji to, s čím si myslíš, že vyhráš. Tak, že všechno. Boom, au. Půjdu vám na ten bot, jo. Ne, to potápe trvalý tu za toho Twitche. Ano, to byl Pentakilly. První Kalistu, co? To zase ne, jako pořád jsem tady, takže ti budu něco. Barda. Magical Journey. Hej, ty vole. Okay. Kurva, bere ten nas. Enough. What the fuck was that exhaust? Ah. Co jsi myslel, ty vole, ten Nasus? Okej, okay, opět. Nejlepší je, že on mi neuteče, prostě ani se mi neflashne, protože... Ten, že by to zkoušel, on nepověří se mu to, protože... Já mám prostě na té úce strašný range. Vím, že se jednu Atrox tě hrál i na botu. Na quit, jeden. Že on s tou útku fakt má range jak hovodem. Kolik mu to zvedne? 175, to mám jak vejno, to je dobrý. A ty jsi smyslá co? Že umře. Je tyba tady zdrýma strašně. Čas na otazník. Hej, to počkej, co to pak mám? Když tak Davide, pokud ti pak nebude vadit, tak další hru, až půjdem, tak bych šel mít, protože půjdu a hry. Pořádě ty čempy. OK. Věc to má tak asi... Co si půjdu třeba Rengar, nebo tak něco. Já třeba vůbec nevím, co má kasy za to. Ale až se někdy dostanu k Orianě, tak někdo půjde té Rengara. Nebo půjdeme, prostě zkusíme jít full jump squad. Nebo že vy půjdete jump squad a třeba... Já nepůjdete Rengara. Malphite. Typ, no třeba Malphite na to, protože nikdo nemůže Zaka. Nikdo nemáte Zaka. Ne. Kámo, Zaka nepotřebuješ ani těžký čem. No. Že nehraješ na topu, jak ne? Jasný, no, to fajtění na topu je za ní.
ta laning fáze je těžká, že ji musíš umět. Říkám, že když ho nehráš na topu, je těžké. No a tak v normálka bychom to stejně dali. Za něj nejtěžší umět dávat to damage a healovat se za ní. Když se to za něj já taky neumím, určitě. Pořádně, jak třeba Herdin. Ahoj, Lee. Hej, ale ten Aatrox to má damage jak prase, i na lazitování. To je fakt dobrý champ. Ale asi takhle Lee, kde seš? Ale já jdu taky na ten mid. Okej, okay, to byl flash outka. Bych přišel ještě jednou. No, okej, okay, ona nepůjde. Ale za 10 sekund mám TP. Tak to bychom tady mohli nějaký plán. Jo, Lee Sin je někde u Red Buffu. Bude nejspíš. Tak co? Nasu si. Rozfajtím tě. What the fuck? Nerozfajtím. Pomoc! Do prdele, co to bere? On je na drogách. Na steroidech spíš. On to je to samý. No. Já to, co on bere, to je strašný. To je jak ve kombo za puku života. Bych se nechlubil, že máš level 5 a máš 1. Ty vole, to je silný prase, ty vole. Okay. No, fakt musím upoukovat, já ho neupoukuju, on prostě jak má ten grasp a ještě tyho ten lifesteal, dokonce prostě ujívá jak prase. Nedá. Já ho nebudu fightit spíš. No, já ho vlastně nemůžu fightit, má strašnou výhodu Fearly. Abych měl spíš si počkat na botrk a ještě třeba Relenu, aby jsem prostě měl ten attack speed a healy. On mi více méně kvěčkem něco ubral a to dvou má tak a měl zpátky. A ty do něj ani nechoďte, protože jinak tě mě sejme. Víš, jako nemá útku, no. Boom. A nemá flash. Boom. Pěkně. Nice. Jo, on když nemá útku a jdu nucený zdrhat, tak to jde. To pušnem, ne? Hraje to s teleportem? Hraje. Tak bychom to mohli pušnout. Okay. Já mám pasivku. Já mám vyhýbor snout tu ahry, co až? Stan, kámo. Já můžu možná atakovat i přes zdi s tou útkou. Čekat? Přiš nám ne, potom gank na bot, prosím. Já půjdu. Aha, já jsem měl TP zrovna. Já mu to nemáš smite? Ahoj, máš? Mám za 5 vteřin. Tak já ti ho vybejtím a ty mu to stihneš, jo? OK, tak ne, jdeme pryč. Nepřežiju.
Ježišmarja, ten Lee Sin. Já jsem pomáhal tý Cassiope. Ipe. Já jí pomáhal, sakra. Jsem jí neměl pomáhat vůbec. Měl jsem zdrhnout radši. No víš, jak za 3 sekundy jsem živej. No, to jiné fajtí, to je předká. Já to fakt nemám zimu v pokoji. 3-3-1. Jo, ten nátrox není vůbec špatný, baví mě, ale... Ten nasus je otravný. Tím všem zase vadí, tyhle. Nevím asi, že mu bráním turetu. Asi. Nemám hápka, ale moc. Pěkně. To říkám, že to potom... Nem push. Já si umím redko a pushnu s tím top lane. Jsem tady zkouší. Nabejdej se. Ten Nasus má 200 staků. Wow, dead Q. Ale nemá manu. OK. A to, že Hoch neměl manu. Hej, ale teď nemám manu! Jak mě kvéčka, když nemá manu? Ty vole. Tak má redko, no. Hej, ale prostě, já jsem mu neměl stát v tom éčku, no, ale on mi kvéčkem dá za 3/4 života. A prostě dá mi kvéčko, když nemá manu. Prostě úplně tam neměl ani čárečku a dá mi kvéčko. Ach jo. Okay, on co to nestojí. Nebudu ani takhle navítat. No. Ne, stojí ho to manu, no, ale... Říkám, že moc za to nestojí. Moc, no. Nevím, kolik 20 možná, možná měl, no. A nebudu fightit prostě, no. Sorry, Cassiope, to jsem musel vzít. No, byť to frozen hard. Ne. Ale jako, daleko, ví. Ježišmarja, to je tak špatná. Že můj... Já srandu ta Cassiopa. Tak těžký uhnout třeba, nevím, zpátky, když na ní letí to kvéčko. Očividně, jo. No, no, no. Au. Já jsme ji měli prostě nechat, aby šla top. Čím si, že se prohrál mid? Hej, co to, ty vole? Takový damage. Jak já už nemám vůbec žádnou šanci proti tomu Asusovi. Já tě tam půjdu. Vím, že nás zabije oba. Nezabije, když ho stanu. Auš, au. Mám má frozen hard, tak mu nic nebere. Datureta. Jasně, jdeme sem. To jenom vyhýluju. Hmm.
na pasivku, no. To nesmíhám dojít. Budem ho ještě? Nebo radši ne? A. Radši ne. Přece jenom mám až 10 sekund pasivku, tak to... ho pokoušet. Nic neberu. Čišmarj. Blej chyba. Není, že umí farmit. 20 minuty, 86 tisíc. Nice. Ty krávo. Jasně, vole, prostě Lee Sin tam ještě přijde. Se nedá, to je ten bullshit. Ježišmarjo. Běž do háje. Jsi blbá, ty vole? Sabě taky. Ha, je po ní. Ne. Ej, ty vole, co nejde. Špatný. Nosu se strašně, strašně strong. 327 staků a nemůžu dělat nic, no. V tom stakování. Bullshit. Bych to neměl tak ofenzivně, no. Pouk, aha. Už jsem... Já jsem měl tu kasu a to trendla, jsou idioti. Vypadni děvko, vypadni. Tady to mít nebudeš. Vypadni, ty svině blbá. Nesnáším takovýhle lidi. Ježišmarja, ty jo, ona přijde na feed ještě další linku, která už je feedla ode mě. O vteřinu ultka, jo. Wow, hej ta Castlepea. Ach jo, to nemá cenu hrát tohle. Zase jsme prohráli. Víš, no, možná ne. Ještě ne, no, dejte no. To ještě dáme. Já jsem dal, ne. Nasus OP, hej jo, no. Mačka kvečko, good job. Šupu to necháš taky. Teď ne. Ale hrázo. Ne, ale tak tyhle... Já nekomentuju, jak je to strašně OP a tak, ale prostě mu píše Nasus OP, no tak co dělá? Kde máčká kvěčko, jo, a za ně taky máčkám kvěčko. Je to obvůj, pavr, no. Zastavit ve stakování to nedá. Hej, ty, proč jsem koupil tyhle boty? No to je jedno už. A tím budu utíkat. No to je špatný. Snad. Potřeba tohle, tamhle to, šlo by to. Čiže tu sem nikdo neleze. Bum. Není silnej. Rip me. Nejo, ten Trundle je to, ty vole, pod... Se... Pojďte. Hej, ty vole, na jak dlouho je ten Ghost? Zabíjá. Good job. Hej, ne, ten Ghost je asi na půl let, nebo co? Na půl let, to jsem to řekl. Na 3 roky, to je. Ty vole. Musím.
Já jsem stejně byl mrtvej. Ach jo. Tohle vypadne špatně. Hrátej ty všechny čempy. Jsem se rád zátrok se dostal do té fáze, kde se feednu, no. To by byla sranda. A z 3-7 to fakt nedám. Ty jo. Já nevím vůbec, ne, tak to je úplně blbý prdě má slovy, je to hátrok. To hátrok s kým counter na mě. Dobře, one. No, to nepůjdu radši ani, že jsem to pevnul. What? Cože? Hej, co to bylo za bullshit? Jak? Cože? Vždyť jsem byl úplně v ní totálně daleko, jak mě ataknul. What the fuck? What the fuck? Jak mě ataknul? Já jsem byl tady. On ani, on to ještě dál byl. A ataknul mě totálně. Jakoby mě ataknul normálně, ale on byl prostě... Blbost, ty vole. Hej, ty vole, to je nějaký moc velký range, ne? No, no to je prostě díky. Pokud to nepotáháš, potře. A já myslím, že když koupíš lázes proti tomu, tak to bude dobrý. Oni budou dělat, to by bylo od nich, co to nejvíc dávají do dělat tank. Ok. Tak jakože aspoň něco má ten syn. RIP. Vidíš? RIP. Ty vole. No, to bylo close. Lucky. Ha, dobře. Jako upřímně. Nejsme lucky. Jsme byli mrtvý bez dublu. A nice beat jo, kučo. To dáš, já ti věřím. Já bych to měl mít asi tank, no. Škrtí, jak se ten Atrox hraje. Je dobrý víš, že tady někdo se ještě ten Nasus. No, no Twitch. Asi Twitch. Tak ty itemy teď. A to se ještě neměl ten lázec proti němu, víš co? No, no. Že on na Twitche s tím, že máš velký a tak svý by nebyl vůbec špatný Black Leaver. Nebo Deadmans. A to už je takový jenom takový troll build, no. Tady už nějaký AD. Jo, jasně, já už vím, proč hraje Cassiopeia, protože ona má nový Bčko. Jo. Tak hned ten čem bude. Ano, takový se ne. Já děvka. Nechal se chcípnout. No co ona má? Ona má prostě 0-6-0. Well. Tohle nepušnem. Přemýšlím, jestli je tu Gwynsou. Mám bys mohl chytnout za tanky. Já možná pojedu Black Leaver. Víš co, abych měl to. Jo, to tady je někde. Beru Black Leaver, no. Už tam dá něco tanky. Jsem dead. Prostě očím, co bere toho vadu. No. Tak asi tam tím spíš, no. Taková píč.
pičovina. Jaké fíle, tě. To ještě není normální tu iceboard, no, má jenom v renitku. Už tam dá nic, ne. Tady 160 plaků. Well. Damage. No. A mohli bychom jí je zabít. Ale jak je na ní naštvaný. Teda. Ne, pojď sem, ty čupko! Baron? Já jdem Barona. Ale dáte ho i beze mě? Já defnu top lane. To potřebuji na farmy. Dáte i beze mě. To hned přijdu. No, oni tam hlavně ani nejdou, tak to dáte beze mě. Ok, jdu tam. Já jsem tam měl být, sorry. Ok, tak Baron? Mhm, já jsem tam měl být, ale on stejně měl do zápek. To ještě zabít ještě. Bo, no, to jde, jsem se redko. To vážně, Barde, ses mi to snažil steamnout. Potřebuji nějaký gold. Nehraje tak asi opravdu. No upřímně, ono je to spíš lepší, že nehraje. Možná. Jako na dead, no, tak se ani nejsou gold. No to ne, no. A nemi stejně nedává. Oh shit, já jsem tak dead. A já nejsem ani v tom křoví, aha. Rip me. Ok, dobrý. Tam opět nejlepší farmu. Ej, pojď sem ty devítilce a něco, víš. Pojď sem. Hej, ale to jsou takový straby, oni pořád utíkají. To by bylo lépě, to. Shit. Jo, to dáme tady to. Jestli já to urgu tolik nepotřebuji do fightu. Jako hodila by se ho, tak... Já roztříska. Pojď zkusil. Ježišmarin. Ano, kombo mě je dobrý, ale fevnuji ho. Sorry, já jsem byl bez životu. Co neudělal? Měl bych si pentu, ale potřebuji od někoho defovat. Tak je defováno. Co si myslí? No, teď jsi dead. Nestýmu, jo. Takhle lezu. Zíkej, nefajtě toho. Okay. Nebo, můžete. Na mě nespíš tom edge. Utíkejte, nefajtě toho. Kluce, dobrý, máš pasivku. Kluci už ho vůbec nefajtěte. Tady aspoň se napoukoval dost. My se tady dohýbujeme ještě. Mám tu tretě. Když si říká to celkem troubnu. Tak to zjít rejtka. Já jdu hned. Nebo Barona, no, to je ten problém. Nebo, když nepůjdu, ne, nepůjdu, dobrý. I tak, proti. LOL. Už tam jdem stranlem. Ok,
jak udělají to draka. Já se si to zhýluju. A opak je tam Elbr. Mám jaký ten move speed? Jo, ale ten bard se hodí přímo do toho stanu, ty. O, dobrý. To jsem doufal, že ho tam hodí. Ano, a nečekal jsem, že se to stane. Ne. Tak aspoň to kombo jim bylo k něčemu. Tak zkusili to, no. A jako on ten bard, on je to celkem dobrý, že on když tam hodí toho barda a on tam hodí ten stan, tak to funguje. Tak jak mi víc toho lifestealu. Ty jaká se opa, jo? What the fuck? That noob. Hej tyjo, to je jako ta arče dummy v tom... ...nástu nebo vyspa. Co chuť. Nebo spíš beast, jo, tak takový pointless spíš pro mě nemyslel, dobrý. No asi jdu pro blue. The beast obey me. A co ten baron nešli tam? Jo, nešli. Mám varnutý, jo. Kdo tam byl? Lysen? Okay. Lysen, no. A Bart, ok. Dostáhne to. Mhm. Mám fakt měl mít tu guňcou, zvlášť když mám ten fervor. No, třeba na ní ještě dojde. Je po kase AP. Přímě. Teď ho hotý nebudu. Přímě, utíkej. Dobře se nám dá defnout. Ale tak... Tak začněte fight a já se pošetřím kvěčky tak, abych defnul. A jdeme. Přesně takhle. Jo, přesně to bylo dobrý. Na. To je děvka. Tento? Ten tu máš na topu, já ti podržím. Mě utíká Bart. Mě utěk Bart. Tak pojď Barona se mnou, to dáme. Nebo, my se budeme muset spíš defovat, tak ale zavarduju. Dáme Barona. Dáme? Mhm. Ok, tak tohle to zap. No. Okay, tak nedáme. Nedáme. Yes. Dáte, když je tam jenom Bard, jsou mrtvý. No, dobrý. A jdem, rychle. Hodně jo, rychle. Ten Aatrox tady ten není špatný, jenom tak špatný proti tomu Nasusovi. A to, že nemám Greensovi, taky špatný. Máte tak 10 až 15 vteřin, než přijdu. Protože tu uteče ve stolku. Jde pryč, ty vole. Ten je tady k ničemu. A co mu tu farmu na topu? Třebu. Někdy mi proč tam jde a riskuje, že umře. Když Petr odejde ve steltu. A já to... A já uteč... Ty bude takový greedy pro mě. No, no. A pak se steltneš. Ne, jděte pryč, já tam nejsem. Jdem fightit. Můžem. Okej. Okay. Já to musím volat. Ale slyším enemy, tak je to dobrý. Tady ten baron nám dává ty strašně moc. No. Pojď sem odveta, ty zmrzelo, to jsem tak šikanováno. Hej ty vole! Já nějak umírám! Au! Jsem tu podruhé. Díkejte. No. Tohle bude se nedá refnout. Haha, díky barde! Nejsem si jistý, že to defnu bez slutky. Yes. Dobrý, ty jsi tady tak. Ten Bart mě slutáně savenul. To byl dobrý save, no. Ach jo. No, ty to útku potřebuješ. My potřebujeme zase udělat to, aby oni... Ty potřebuješ více mě engageovat první, Petře. Protože oni se na tebe rozběhnou a já skočím před tebe. Takže tě defnu tím. No, to riskovat nebudu. No ne, tak když nebudeš engage úplně jako, že do nich nalítneš, ale prostě když oni poběží... No, musíte někdo nalít, no, zapnu to, prostřídám. Nebo ne. A se píš to kvěčko, to píš tam... Já do nich nalítnout můžu, já se ultnu pak. No, nebo ty do nich, když do nich nalítneš, ale nejlepší, když do nich nalítne ty a Trundle, protože... A jak mě trefí Ahri, tak se neultnu. No, právě.
Protože já to, já si šetřím to kolečko, abych pak musel jenom takto. Já můžu splitušovat, když tak. Taky možnost takto defnu. Co jsi myslela? Jedna V1 prý? Jí to nějak nevyšlo, holce. Kákavý. OK, to bylo vás. A ještě 16 goldů do Gunsou. Maria, ne, je to to buildím. Tak. Tak vím, jsou tady. Ježišmarja, proč pořád? Víte, ona si dala kill, jo? Dokonce dva. Já mám 9. Kde jsem vyzval 9? Dobře, že já sejmu v pohodě tutu. No, nebudu stát na tom místě, když tam mají stejně vardu, podle mě. Je to Elder Drakali, jsem debak. Jo, jdem. Bych mohl sejmout tu Ahri teoreticky. OK, tak jdem back radši, nebo... Počkej, dá se ten drak vytáhnout? To je pryč, vytáhni to. Nebo... To je jedno. OK, jak to dám. Není čas. Práze čas. Tak Bart sem bude asi nejpíš házet loupku. Musíš to smajtnout. A pak je budem fajtu. Petře, útka. Hej, ty vole, pěkně. Tento kill. Yes! Pěkně. Já jsem dobrý kaptein. Já jsem dobrý, abych tomu fakt... Nebo řeknu, co máte dělat a jde to. Krásný stýl. Toho od draka a dojde a... No, draka a pak penta. Já jsem pak navíc do 4 a Petr je postříval. Já jsem tam ještě flashnul za Ahri. A teď mi řekni, prostě nehraje Twitch. No, jsi takový free win totálně. Fightu. Všechno se povedlo, tyjo, to bylo dobrý. Tak, jsem říkal, Bart útne a my se jmen. A kdyby měli oni to od draka, jak by to dopadlo blbě ještě možná, no. Já se kouknu. True damage, prsta, kofamita, ale dysel jsem po rusky, jenom Dragon Mark, kisi der. Lo, to ještě empoweruje. Strašně dobrý ten Elder Drak, to je lepší jak Baron, fakt že jo. Ještě na Twitch je ten True damage další. Čak a hlavně ono si to zvyšuje ještě ty další buffy, co máš. O 50%. Ty krása. Takže můžu prodat boty, říkáš. Ne. Jo, já prodám boty a koupím Strike Bleach. Okay. Oh, já mám na Gwinsou. Já už nemusím vlastně farmy na Inch a na boty, když už tady není. Ej, to je 42 minut. OK. Já bych měl mít prostě Black Cleaver bot, no nejspíš tu, to... Rest in peace, oh, tady tam to Dead Dance. No měl bych mít... Ještě třeba Sterak. To všichni farmy už máme full build. Ne, máme ještě 2400 kůlí na vrch. Hej, já mám víc to. A máš tam redku. No, já se rozumím. Jen fajtě to. Když je by to Barda k sejmu. A nebo počkejte, já si ještě dojdu pro ten. Pro elixír, že jo, na healy. Překlej má lifesteal 24%. Ježiš. Okay, back.
this game. OK. No a to ještě pořád lifesteal. Jiný jazyk, tak jdeme, že heals from... Jo, jasný. Heal to champion. Tak to zase. Půjdem na ní. No, jsem ready. A tak se stavni a já bych je engage. OK. Tak jdu. Jdem. Já umřu, to nevadí, ale já jsem lupě vyvinul. Byl blbej fight. OK, ne. To mě tam vyběh na sus. Hmm. Hmm. GG. Už nemám lutka. No, tak kde je zase kasep? My hrajeme prostě 4. No problém. Hmm, rip. Ach jo, zamrzí. Zamrzí.